Tak, Maxičku. Maxi, už můžu? Tak Maxičku, sedni a Pašák. Tak, Maxi, sedni, lehni a válej, lehni si a válej, šikula. Tak, sedni si, tak, lehni a mrtvej. Ale jinak tě poslouchám. Mrtvej, Pašák. Jo. Tak, sedni si. Tak, a lehni. Ne, mrtvýho nebudeme dělat. A plazíme. No. Plazíme. Ovšem. Ještě jednou plazíme. Ovšem. Lehni si. Takhle si lehni a takhle se plaz. Jak se plazíme? Plazíme se. Tak, plazíme. No jo. Tak. Plazil centimetr.